Dámy a pánové, vítejte u dalšího Let's Playe na první epizodu na hru Soulspark The Fractured But Whole. Ano, máme tady první epizodu z brusu nového dílu Soulsparku a já se velice těším, protože tady to bude velmi sprostý a docela zajímavé, takže bohužel dětičky, bohužel 12 let máte smůlu, na tohleto video nekoukejte a děkuju moc za vaši podporu, doufám, že mi tam hodíte like i odběr, aby byly další epizody a další let's play, protože vy mě podporujete velice dobře. Nejsem takový z brusu skvělý youtuber, ale no nejsem takový ten ještě známý youtuber a byl bych rád, kdybych byl. A to se můžu stát jenom díky vám, když mi budete sledovat a dávat mi odběry, OK, takže jdeme na to a jdeme se na to podívat. Takže máme tu Contine New Game, Contine máme připraveno na příští epizody, co se nám tam krásně bude svítit, aby jsme na to mohli na to Continue kliknout a pokračovat dál. Takže New Game a vybereme si asi za koho budeme hrát nebo něco takového, protože v takových hrách to vždycky je. A právě, že musíte se vybrat, že jako postavu a hlavně obtížnost, já jsem tam ještě neviděl obtížnost, že by tam nějaká byla. Ano, tady vidíme, co tady něco píše zajímavého, ale hned to odklikneme. Ano, od Ubisoftu, tak to bude super. Takže nejnovější Soulspark a Ubisoft asi doufám, že se hodně snažil, aby San Francisco, aby Soulspark vypadal skvěle. A já si pamatuju, když jsem na Soulspark koukal, viděl jsem i film Peklo na zemi. To je prostě nejlepší americká, prostě sprostá, taková sandovnická, já nevím, pohádka, nebo jak bych to asi tak nazval. Rozhodně nedoporučuji mladším dětem teda. To by pak rodiče asi neměli radost, kdyby děti mluvili sprostě. What has become of this city? There used to be laws, justice, not anymore. Crime is out of control. Oh. Cats are missing and townspeople are being victimized. Oh, hey, who pooped on my porch? What's going on with you? Whoa, whoa! We were supposed to protect those who couldn't protect themselves. Get off my car, you little pecker! Now superheroes are torn apart by political differences. We are two sides at war. But war isn't going to save our city. Time travel is my only hope now. Myths tell of ancient times, when a new king united a kingdom torn apart by a powerful stick. Hi, hon. Shut up, man. There's no time to waste. I have to go back, change the present if I can. Find this cat, and in doing so, perhaps I can change what has happened to all of us. Tak jo, tak tady máme, jestli máme dát vlasy, dáme mu, bude vypadat jak holka. Já se podívám, co tady pak dál ještě. Co pak máme tady? No, aby nebyl smutný normálně. Vypadá divně. Tak co pak je tady to? To má být normální týpek, ale že by byl fousy, že by byl starší, to bude ještě dítě. No, uvidíme. Ještě koukneme, co tu. Jakou barvu dáme superhrdiny? Dáme červenou, jasně. A ona tady ještě dá, jo, dá se měnit barva. Bílou. Rukavičky dáme černý. A vlasy dáme normální. Dáme tyhle ty. Bude taky kudrlinky, no, takový nacuchaný buzík, ale dobrý. A speciální. Tyhle ty fousy miluju, ale v
Ten knírek by se mu docela hodil dobře, ale dáme tady ten. Tak. To je, easy, takže easy máme, když dáme úplně celýho bílýho a na nejtěžší úplně negr americký zmrt, ok, ale nebudu rasista, ale dáme to na prostřední, abych to dal asi na normál, vypadá to tak, nebo bych to dal na trošku světlejší karamelku, ale no, víc tmavší, ale vypadá fakt moc takové hustě. Bledej nebo takovýhle na žloutlej jako Čínan. Tak dáme Číňana. Okay. Tak, co pak máme tady? To máme vybráno. Otočíme si ho ještě, jak vypadá hrdina. Dobře, vypadá skvěle. Jdeme na to. Jo, nějaká válka tady. Před naším letopočtem asi, že to tak bylo, tak beru. Vlastně, rytíři ze Šanghaje, už to mydlí tady. Jen Murray. Spoura dětí. Spoura zmrdů, ok. Kde máme krále? Zrovna seru, mám, asi jsem snědl něco zajímavého. Nevím, co to je, ale musím zatlačit. Potřebuju to dostat za sebe. A snažím se právě. Zkusím se kroutit. Jo, takhle. Ty vole. Pojď, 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 pojď. To bude hovno veliký. OK. Jo, bouřka. To jako pamatuju z filmu. Parodie na Scream Movie, jak se byl vysrat a modlil se a řekl odpusti mi tohoto démona a pak tam posral celou mísu, ok, takže tady nic zajímavého není, slyším, že matka se tady hádá asi, ne? We came here to hide. More friends just means more trouble. You're being paranoid. You need to lay off that stuff. It's changing you. Oh, lay off. It's the one thing that helps me relax from your stupid shit. Oh, hey, whippersnapper. Didn't see you there. Your friends are downstairs, kiddo. Get out there and play. Yeah. Tak co jim hrabe nebo co? Ha. Já jsem zase šel zpátky. Jsem nechtěl. Tady jsem chtěl proskoumat a nějaký ty prašulky, co jsem to získal. Koukneme, co dělá foter. On papá čokoládu. O, co si chutná. To je buzík. Ha. Buzík ve velkým, tak. Tady jsme v pokojíčku, tady je nějaká rybička. Taková kravina, mě se líbí, jak se jak oni chodí. Ten South Park je prostě boží. Já jsem si pustil monitor, počítač. Doufám, že to nemá porno nebo něco. My jsme si zahráli. Co pak je tady? Další nějaké věci. Okay. Jdeme odsud pryč. A po schodech dolů. Tak. Matka brečí. Zapneme televizi, necháme všude zapnuto. Your friends are at the front door, honey. Go outside and play. Ona nebrečí, ona to jenom hraje. Se chtěla stát herečkou, prostitutkou, matka, ale v pohodě. Nevzali ji na konkurs, právě že teďka brečí. Jak to bejt, holka? Mami, ty jsi prostě nejlepší porno herečka na světě. A nech mě pracovat tam. Někdo ťuká. No pak to bude. Jdeme rád, OK, máte puk a brusle. Jo, jo. Náš tým královských kingů. Ano, pane, jo, jdu.
Tak. What, you just moved to town and you get to be king? I think you're a little... Oh, co pak to máme? Kombat. A je to tady, dámy a pánové, bitka. Tak. Máš, vole. Taky odpal speciální. Na co mi to povedl krásně. Tak pojď, ty čupko. Jo, si tě to bolelo, jo? Ty vole, král vítězí, to neznáš? Jo, takhle. Máme i druhýho parchanta. Má nějak hodně životů tady ten. Ne, nemá. Jdem dál. Dobrá práce, kámo. Tak, tady můžeme vybrat speciální kombu, kombat s trouhelníkem, jasně. Takový speciální prd jsem na ně vyslal. Jo, stopkou, jo, a co teďka auta, jak půjdou jezdit, ty vole? Samý bouračky, ne? Pojď. Máme jednoho. A ono se musí to nějak docela na hovno, ale... Au, kurně. Tak to máme. I parchante. Tak, další parta zničená. Pak jdeme teď. Oh, to ozbrojenci, jo. Vlastně. To na zemi čokoláda, nebo co to je? Jako láva to má být, aha. Kej drak. Dobře, komba. Jau. Jednoduše, takhle to narazíme do toho draka. Co to? Bude to plivat oheň nebo co? Ty hovado. Tak, kolik ran ještě chcete dostat? Pokračujeme dál. As I was saying, you can't stop the king. He is
Pak to je. Ready the fire. Okay, speciál. Já si říkám, co pak to je. Že vyhráli jsme, jsme hrdinové. Oh my god, he defeated the dragon. Del freaking way. That kid's amazing. Takže jsme to krásně prošli. Oh, aha, tady něco je objekt, jo, takhle. Okay, žebříček, aha. To je velmi chytré. A nahoru. Tak jo, teďka nějaký super hrdina, jo, takže mám... Okej, okay, jdeme na to. Povedlo se to? Povedlo se to. You shall feel the wrath of the Moorish. Unhand him, you heathens! Release the Bardo, you'll have the king to deal with! The king? They say he can slay a dragon with one blow. That's right, and if you don't... Wait, whoa, where is the wizard? I thought he was with you guys. Now we got a distress signal to come help him here. The wizard is gone! My name is the king. I'm from the future. Dude, we said we're not playing that anymore. Yeah, we're all split up. What's the point? This is the point. In my time, there is a massive crime wave and missing cats. I knew my only hope was to assemble the team. Hey, you can't switch games like this. Where's the stick of truth? Shut up, Kevin. This isn't about some dumb stick. There's a cat in trouble, and it's the key to finding the crime syndicate new to our town. In the future. Crime syndicate? That sounds too heavy for Coon and friends. Well, what do you want, Clyde? You want the fucking Freedom Pals to find the missing cat? Get the $100 reward and make their superhero franchise more popular? Fuck the Freedom Pals, dude. That's right. Oopsikins! There's a loud ringing coming from your basement playroom! The Coon Alert! Come on, Coon friends! Go get your stuff and report back to the Coon Lair! In the future, Coon and friends assemble! Sorry guys, you can't play with us. We're playing superheroes now and you guys are dorks. Ty vole, tak jo. To je asi náš ten hrad. Co tady je, ty vole? Pořádně to tady prohledám. Že bych měl vylíst. Ty vole, tady nic není, to je v prdeli. Musíme nahoru. Krásná vyhlídka. Jdeme zpátky dolů. Hello. The boys are down in their little basement playroom. Eric's spending so much time playing superheroes, I'm afraid he's not eating. To je super. Jsem se dostal někam a to vypadá na zahradu jsem se dostal. Kam tady je sníh? Ty vole. Wanna go play Star Trek? I'm Spock. We could all go to my house and sit around, staring dejectedly at our hands. My parents don't believe in synthetic fabric, so it kind of rules out all the best superhero outfits. Dobré. Eric and his friends are so imaginative. Eric and his friends are so imaginative. Sorry. Co pak je tady? Nic. Tady nějaký kód? Aha. Jdeme nahoru. To pak tady bude zajímavého. Tady ta kočka. Jo, tak tady pozbíráme věcičky. Ohoho. Tak se, že potřebuji zase srát. Podle hudby. Tak
To je skvělá práce tohle, to bude mega hovno. Tak zase na druhou stranu. Tak. To asi nebudu otírat, takže jdeme ven. Musíme tyhle dveře, co pak je tady zajímavého. Tak jo, jdeme ven. Ty vole. Co pak tady máme? Takový bordel tady. Autíčko, kostička. Jedem, jeď tě zmlátím. Hele, tady máme. Takovou lampičku. Já, nějaký deníček. Má schovaný. Koukneme na nějaký zajímavý. Ne, otáčím špatně. Jakou zajímavou stránku, jo, tam je to sraní, to hovno, láska. Kane, fuck you mom, takže to je asi heslo. Fuck you mom. Už to nechci. Tak jo. Jdeme se teda podívat dolů. Yes, officer. Somebody appears to have put lava in front of my door. Well, no, it's not hot, but my son told me I would burn to death if I try and cross it. Uh-huh. You. Oh, yes, Mom. He did tell me that if I step on a crack, it would break my... Maybe we should have reasons and see if the waitresses know anything. That's not enough, Mosquito. We have to act fast before the Freedom Pals can. $100 reward. Do you know what that could mean to our superhero franchise? That cat looks pretty old. Maybe he just died in the gutter somewhere. Human Kite, do I have to remind you that as of right now, Freedom Pals have 100 followers on Instagram? We have 6. The 5 of us and Billy Turner, who's a ginger. This is the key to finally beating those fuckers. But where do we start looking? That cat could be anywhere. We need to split up. Mosquito, take to the air and check out all the city parks. You got it. Mosquito, away. Human Kite, see if the cat is stuck up a tree somewhere. You've got the storm drain, Super Craig. Woo! Super Craig! Fast Pass, I need you to use your superhuman speed to get to the mayor's office and tell her we're on the case. Don't worry, Coon. You can count on me. Fast Pass to get there. Fast. Excuse me. Dobrý. Zár. Tak, mrkneme, co tady máme. Ty vole, to jsou asi Mysterion, to jsou asi úkoly nebo něco, nějaký jména, který jsme si pozabili. Hey! Do not touch that! That device can blow up the entire Milky Way galaxy! Jesus fuck! Mom! The new kid is trying to play with the cube of ultimate destruction! You be nice to all your friends, Eric. Be a good sharer. Good sharer? It'll blow up the fucking galaxies! Stupid bitch! Look, dude, we already told you, you can't play. You aren't a superhero. You don't have a costume. You don't have any superpowers. Alright, look, you can watch us play superheroes as long as you don't get in the way. Make yourself useful. Go grab those costumes are tailored to the Coon's unique body specs. You have to be pretty buff to fit them. Okay, co pak je tohleto? Objekt nějaký. You seriously can't find this to furnish the device? A superheroes use inspection mode, you know. Je takhle, to asi bylo všechno. Dobré no, taky vyhledávání superový. Počkat. On je to takovej skener, ale kam to mám namířit, ona teďky. Co? Čekat, já musím.
Tady tohle to, aha. Dobrá práce, co mám k němu teďka? Jo, aha, to jsou nějaký brejle. You really want to be a superhero, huh? Play with the big boys? Well, maybe. Maybe you can be useful. Have a seat at the table, douchebag. Let's see, mosquitoes, ADLs. Jesus Christ, are these even in a human language? Do not interrupt the coon's flow. Good. Tak jedeme zpátky. A ono to nejde. Něco jsem tu zapomněl. Not there. Do not interrupt the coon's flow. That's not there either, stupid. Hey, I told you not to fuck with that. Mně se líbí, jak vždycky dostane stack. Co pak je za pičovinu tady to? Dobré. Dámy a pánové, tady to se připravím na další epizodu. Potřeba teda tady najít, abych se dostal dál a splnil další úkoly a dostal se vlastně do dalšího děje, abych zjistil, o co go, jaká je příprava na nějakou tu válku. Ale South Park hodně mě překvapil, je to velice dobré, skvělé, je to skvělé zpracované, jako kdybyste koukali na televizi na ty díly všechny a ty špeky a ty prostý slova, co tam jsou, to je prostě, to nemá chybu a patří to k tomu, takže můžu takhle pochválit Ubisoft, že dali do toho všechno. Hodně se snažili a dobře to propracovali a těším se teda, co bude dál. Doufám, že i vy, takže nezapomeňte mi dát like a odběr a sdílejte to vašim přátelům. Děkuju moc ještě jednou, že mě podporujete v mojich videích, že se vám líbí a děkuju moc, že jste mi dali odběr. Fakt moc si to vážím a doufám, že se dostanu na další odběry, že se mi tam ukážete, že mi tam hodíte ten odběr a že vlastně budu rád, že tady budete se mnou jako ostatní, co jsou od začátku, co mě sledují, takže paráda. Snad budou i další let's play na jiné hry, které určitě čekáte. Jsem viděl i komentář, že bych chtěl, nebo že byste chtěli vidět dalšího Residenta Evila, nějakého staršího, jejich ještě dost, kterých jsem ještě nebo nevysílal jsem. Takže možná se na to připravím, uvidím, jak bude čas, jak to budu stíhat všechno. Takže ještě jednou děkuju moc a mějte se moc krásně a na viděnou, slyšenou. Čau.